to dobu. Oh, double shot. Sakra. Save me. Save me. Zachraň ho, Marti. Čuse, já jsem Šebrejka a dneska tady další Lucky Blocky s Martinem. Ahoj. A dneska tady máme Lucky Blocky, který se trošičku zaměřují na jedno nějaký určitý téma, který mu dáje hejbečko, Minecraftím a YouTubeovým světem, tak jakož teďko mu dáje celkem letí trend ohledně Creeper, oh man, jestli to znáte, tak napište, že do komentářů. Tak dneska tady máme Creeper Lucky Blocky, protože i co jsem se koukal, prošli docela dost velkým updatem, takže to bude celkem zajímavý, jsem docela dost na to zvědavej. Počkej, pojď, rovnou tam mám se šoupnem, můžu se tam rovnou portnout, hej. Schválně, rovnou si odpočítá, tak aspoň nice. A jo, počkej, aha, to se ani nevšiml, že to třeba tady zmizelo. No, vypadají takhle, tak takže taky prostě jednoduchý Lucky Blocky. Jsou trošku starší, ale říkám, jsou updatovaný, takže aspoň něco. Takže asi tak, doufám, že se budou rychle líbit, pokud je už určitě like a jo, jdeme se ho to hodit. Pokud je bude 1000 lajků, jako vždycky, bude to vlastně paráda, jdeme to. Tak jo, Martine, OK. Dobře. Tohoto není dobrý. Creeper, hele, nechci nic říkat, ale ještě jako moby poznám. Jako jo, no. Akorát mám problém, že teda ne, že ne, ale já ho nemůžu zabít. Martine. Ano. Já ho nemůžu zabít. Ale už. Že by najednou prostě co se sakra dělo, já nevím. On tam byl ten giant na něm. Jo takhle. Co to dobu, oh, už sakra. Save me, zachraň ho, Martin. Zachraňu Martine a tak nic. Ale ahoj, tady dole. Počkej, Martine, je Martine dole. Ti budou musíme hodit spam point nahoře někde. Jo a jo, neměli bychom ztrácet věci, takže pokud... dobrý, mám to na mě spadlo. Dobrý, cajku. Ne, já nechci do endu. Prosím, já nechci do endu. Počkej, Martine, máš tam dole ten port, jo? Jo, počkej. Je? To je pravda. Okej, okay, ale počkej, já fakt nechci do endu, hele, počkej, co... Dobrý. Dobrý. Tak. Mám aspoň jabka na taky ten boss battle na kon... Okej, okay, to není moc dobrý. To... Co? Okej. Slepice! Počkej, takže já jsem... Jako vážně mám meč, který mi dává minus 1243 a tak damage, takže když někoho fláknu, tak to dá damage jenom mě. Jako chápu to dobře, jako jo? Asi jo, no, a by the way slepice, tady máš. Počkej, schválně, já do nich schválně zkusím fláknout, jestli to bude fungovat. Ne, nedá to damage mě, je to divný. Mám matchupek, matchupek ničemu, nazdar. Je! Yeah. Aha! Creeper! Oh man! Aha, friendly creeper, tak aha, spadni, počkej, děkuju. Je friendly creeper? Ej, dostal se věci. To byl tvůj kamarád. Pěkný. No, to je kamarád, no, ten je dole už. Začínám se bát. Proč jsem dostal TNTčko, který mám hodit do Wishing Wellu? Ty víš... A to tam. Dobrý. Já už myslel, že to... TNTček! Já už... Ne, ne, prosím. A ne. Dobrý, nespadlo to. Dobrý. Dobrý. Já už jsem se lékl. Já už si říkal, co to je za kr... Běž aha, pryč. Pěkný. Běž pryč, ti říkám, vypadni... Dobře. Jo. Proč tady lítaj creepři? Co? Lítaj creepři? I trošku ano, už se kouknout. O, tak to není moc dobrý, to hajzdu vypadni! To není moc dobrý, nemám rád lítající creepry, kdo by měl sakra rád lítaj... Bobby vypadni sakra! Měl by se stále asi udělat spawn point, Martine. Byl by to možná jednodušší, dáme spawn point. Jo, možná a ano, čus. Lomeno spawn point. A máme to hotové, akár počkej, musíme se zbavit toho Boba. Nebo počkej, on jde po tobě, hele, on tomu chce za tebou, tak čau. Je. On už spadl, easy. Dneska to bude fakt asi bombový, prostě, já nevím. Prostě to není normální, že bych prostě takhle tolikrát zase, no vlastně sorry, ono to je normální, já většinou vybouchnu vždycky minimálně stokrát. Děkuji za dropnutí mých FPS na 10. Děkuji za vybouchnu. Děkuji za vybouchnutí, jo. Ne, nechci říkat, ale VTF, proč tady sakra máme vodu všude do hajzlu?
To kdo vymyslel zase? Já asi ne! Asi ten autor toho modu, no. No, to je. Yeah. Počkej, co s tou bude? Co s tou bude? Nějaký novej Wishingwell, nebo co to jako je? To je novej Wishingwell, no. Pro tebe. Speciálně udělaný. Paráda. Ne! Já mám jediný štěstí, že jsem ve vodě. Oh, jo. Mhm. No ty máš, no. Ale počkej, oni můžou ve vodě plavat. No, já jsem myslel, že se třeba jako utopí a ono prdlajs, no. Tak nic, no. Martine, ne, proč tam to těch TNTček? TNTčka! Ne! Neříkej mi, že to bouchne. Neříkej mi, že to bouchne. No, počkej. Moje jsou tady vlastně ty creepři, že? Sakra, ne, to mi neříkej. Ne! Já to ničím. Já to pomalu ničím a ahoj, creepre. Proč to? Dobrý, nechcípl jsem. Dobrý, jo, jo. Ale ty TNTčka nejsou zrovna moc příjemný, ahoj. Dobrý, ale ahoj. V podstatě, když do jednou bouchneš do toho creepra, tak by on zhebne, takže to je v cajku zatím, jo. No, jo, plus minus. Tam mi dostáváš furt ty slepice, tam, ale jinak v klidu. Jak já už jsem dole, ještě ty TNTčka nahoře, ty vole. Ahoj. To je typ, je. OK, hej. Já jsem spadl. Já si dám rovnou spam point tady, jo, aby jsme už nemuseli. Taky. Proč se to stalo? Počkej, mám tam. Uvidíme se lidi za 10 minut, až to přestane bouchat. Ne? Počkej. WTF? Ale ono to už je v pohodě. To se divím. Ale mapa je v pořádku, easy. No. Hele, je tady bedrock. Nechci nic říkat, Martine, nevím, jak jako u tebe je něco v pořádku, když tamhle byl teda jako žebřík, po kterým jsme měli jako normálně lézt. A teď tam není. No počkej, to vidíš to? Jo. Samý co já? Jo, teď to vidím. Úžasný. Proč jsme sakra vybrali takovýhle lucky bloky, to je strašný. No dobře, ale chápeme, jo, já jsem ty lucky bloky ještě nehrál, tak aspoň se zahrajem. Vlastně, no, jenom... jako pěkně si zahrajem, no. No, já nevím, jak se tam dostanu, no, jako super. Kde mám ten meč, který dává minus 1000 damage, aspoň bych tomu se o tamtud mohl dát nějak dostat. Tak já si postavil. No, já si jaký něco udělám podobného, protože jako nic jiného mě jako fakt nenapadá. Ne, a už zase, na já nechci krýt, Iron, dobře, aspoň něco, Dorty, pěkný, ne, dobrý, vypadnu, Bobík, yeah, jsem velice nadšený. Vážně se to musel pode mnou propadnout? Asi jo, no, to je osud. A děláš si ze mě srandu, že mě to teďko dá spavnout úplně totálně na začátku zase. Yeah. Jo, to se mi taky stalo! To je fakt úžasný, ježba, co tam máme na ty... By the way, Endermani na Endermanech, pěkný. Jo! Baby Martin jmenuje 3, oh, to je cute! Má tam Baby Martina. Bože, dobře, tak já se teda vystavím aspoň na těch TNTčkách, co jsem tady nazbíral. A... Jo, koukej na dobrý. To! Okej. Okej. Okay. Baby Martin tam. Okay, kavají. Ne. Dobrý. Uf. Dostal jsem jenom Hypixelovou hlavu a Captaina Sparklese. O, tak to je víš ty co? To je znamení. Že to fakt je Creeper Omen. Ne! Já vás nevolal do ajzlu! Tohle fakt není možný, ale jako... Fajn, uděláme jednoduše, myslím, že mě nastavení na hard, jo, by the way, jo. Ne, dal jsem peaceful a už by tady neměly být teda žádný monstra teďko, takže snad fajn teďko doufám, na chviličku, na pár minut. Takže jdem se dostat zase nahoru, úžasný, už po kolikátý, po desátý snad. Jako ano. Jako já jsem věděl, že ono to tady jako bude bouchat, dám si tady spam point nahoru, protože tady by to se nemělo zničit. Ale že to bude takhle bouchat, si mi... Proč mi tohle děláš? Dobrý, už můžu dát respawn, to je dobrý. Spamnul jsem se tam. Ahoj. Martin jako... Yeah!
zajímavý. Ale zajímavý, jaký má Martin toho kaptina Sparkleze na hlavě. Ne? Martin kaptin Sparkles, dobrý. No. Ty jsi měl Creepera s oceltem, já mám Iron Golema na tom. Na zombíkovi, taky dobrý. Cajk? Tak a ty prosím tě slés, jo, díky. Hele, rovnou s tady tím prostě můžu, tady tou hlavou, rovnou zaspívat celý lyrics. Co to je? To beru, počkej, kvůli tomu to klidně i spadnu dolů. Kvůli tomuhle klidně spadnu dolů. Protože tam mám sword! Herobrainova army, dobře, děkuju. Aha, já mám A zabili toho z kamaráda. Já mám creeper sword už. Počkej, můj po tobě nejdou? Já do nich nemůžu bouchnout. Ne, to jsem tam udělal já. Pardon. To je v pohodě. Já jsem ti chtěl pomoct, a nevadí. dobrý, Herobrainova armáda, paráda. Hele, tak tady se asi taky vystavím, protože nějak to tady nevidím. Koukej, jak jsem ho zabránil. Použil jsi tady staré techniky z Bedwarsu? Jo no. Ok, hodně se tady taky teda spam point nahoře, ať už nemusím nikam teda frčet. A mám tady dokonce nějaký creeper lucky poťáky, tak to se celkem taky hodí. Celkem fajnová, co to je TNTčko nějaký speciální WTF, ok. Martine? Ačkej. Nasedni si na to, prosím, no, řekni mi, no, asi nejde sednout. Vážně? Jedem! Ježíš Maria! Sakra, já to nemůžu podkop! Jo, a takhle Martin umřel. Přesně tak. Je, já mám ty pejsky. Wow, obří slime! Bože! Pejsek a obří slime, pěkný, no. Nice, god bow další mám. Oh, počkej, dostal ledry! A koukej, co jsem dostal já. Počkej, jenom lezu zpátky nahoru. Úžasný, jo, mám tam tady krásnou džouru plnou překvapení, víš? Je, diamant, dobrý, to beru. Co? Mám diamant, pohoda. O, ne, vypadni! Ne, to je friendly. Aha, ale jak ho zabiju. Nemám rád creepery. Dance game. Fakt ne. Ne, ne! Tohle je za to, že jsi zabil creepera. No, já to vidím ale jednoduše, protože už přes tohleto se fakt jako nedostanem, tak jako sorry. To musíme dát pryč prostě. Ej, skáka si hrát! Martinu skáka. Kurva. A já nemám šípy! Já taky ne! Ne! Kam... dobře, no tak já či umřu, no, paráda. Dobrý, nemáme ani jeden šípy, úžasný, dáme si radši easy, pohoda. Proč se z toho Gasta stal... Počkej, na tom Gastovi byl minecart. Jako vážně. To vidíš ten minecart tohle? Ježišmarja! Co? Vůbec se nekoukej na mě? Aha! Dobře. Ne, prosím, Endermighty, ne! Ne! Nechci Endermighty, běžte s nima do žitě! Proč jich tady musí být 3 p? Dobrý, nechtěl jsem být prostej, pardon, no, dobře. Jo, překonal jsi to, dobrý. Teďko překonej, prosím tě, tohle. Tohle překonám, hele, Golden Apple. Strange Trader? Okej. Okay. To se mi začíná líbit, tohleto. To si tady můžu nakoupit nový věci, to je paráda. Just a sword, okej. Okay. Martine, mám tady celkem dobrý věci, ti řeknu. Celkem dost, celkem dost dobrý věci. Hele, to your asi... fish came true. Fish came true, oh nice. A tohle si vezmu taky. Nice. Hele. Sakra, on nechcípnu. No počkej, já na něho nemůžu kliknout. Počkej, to máme písl? Aha, my máme písl, to je divný. Nemůžeš ani kliknout? Nemůžu. Ne, proč tady mám sám sebe? On jde proti mně? Ne, dobrý, je to v cajku. Hele, teďko tady mám nějaký parkour, tak to není moc dobrý pro mě. Yeah, baby, vendali. Co? Já s tím nemůžu obchodovat. Tak to je dobrý, to jsem rád. Ne! Hele, armor! Z koho?
koho dostal armor tam z země? Z tebe. Ne. Ten měl umřít, bože. Proč neumřel? Jo, počkej, ten golden apple jsem tady málem zapomněl. Chuj jeden. Měl chcípnout. Pupsi. Oh, nice, toho to beru. No a teď si musím nějak dostat nahoru, takže já jdu plavat. Ryb Martin. Lucky bloky tady neberu, dobrý, to takhle stejně nechám. A pokračujem dál. Oh, nice. Hele, já už tady mám teda poslední asi spam point, už jsem teda před koncem. Takže jsem nice. Celkem spokojen. Ne. Ne! Boom! No, ano, boom. Přesně. Vážně, Mark. Yeah! Dobře, jednoduše, lepší. Ne! Zas ten slime, bože. Lepší? Proč mi to za sebou? Vážně? Já se chcípl. Je, Martin umře. Je. Yeah. Proč tady furt dostávám podělaný slimy? A teď jsem dostal zombíka va... Co? Vete... Hej, aha, on je na něm ještě ten giant, no. Dobrý, je po něm, paráda. Tak, já si jenom hodím rychle spawn point, tak. Hoď si ho tam. Je, já mám creeper poťák. To se ti bude líbit, Martine. Custom Taylor. Oh, já si můžu vzít ještě armor, Martine. Magma, kubové, jo, pěkný. Já to chápu, když si to v podstatě jednou koupím já. Ty jsi mi ho zabil. Děláš si ze mě srandu, že jsi mi zabil mýho krásného villagera. Easy. Ale dobrý, všechny věci jsou si od něj sebrat, takže pohoda. Hajzlo. Dobrý. Škoda. Nice, ok, já jsem si myslel, že ještě jsem se to zapal. Ne, už zase! Proč? Je tady furt voda. Boom. TP backup. O, oh, děkuju. Dobrý. A je to tady! Vyhrál jsem. Teďko jenom Martin. Já tady mám endermany. No, musíme počkat na Martin. Kdo byl samotnutej? Vážně tady máš ender draky? Martine, co jsi to udělal? Já nic. To já nebyl. A kdo teda? Já nevím. To... Co teď máme jako dělat? A proč najednou umírají vždycky? Já nevím. Prostě jsou to draci, prostě si užívají. Ale jak to, že umírají? Vysvětlíš mi to, Martine, jak to, že umírají? Já to asi moc nevysvětlím. Že ty máš nějakou dobrou věc, kterou je zabíš na jednu ránu. Já ji nezabijím právě. Oni umírají sami. Když se ti dotknou? Nevím. Možná. Vete... Jo, počkej, když se tě dotknou, tak umřou. Ale jenom tebe! Kolik jich tady ještě je? Minimálně 5 ještě, tady už mám 43. level. Já mám 101, to je v pohodě. Tak schválně, já si tady teďko projdu, jo, seberu si levely. Počkáme si na Martina, než teda dokončí tamto. Já vím, že holičku tady bude určitě sbírat všechno možný, aby měl co nejvíc levelu, jo. Zase? Moc se ti dotkne a ty prostě, co? Prostě umře, easy. Jak je tohoto možný, ty krásu, to fakt nechápu, hej. No, prostě počkáme na Martina. Proč tady furt padají ty... Kde, můžeš mi vysvětlit, proč tady creepři padají z oblohy? No takže můžu. Co já vím? Co to jako? A mám 104. level, jo, taky. Mua, paráda. No tak jo, počkáme na Martina, než to dodělá. Sad, to potom no, nějak doděláme. To, ale tak já to asi dokončil. Oh, nice. Jej. Počkej, tak pojď dolů. Jo, možná se spíš asi na mě portni, bo je to jednodušší. A... Nebo se tam vystav, ano, to taky možnost, krása. A ok, tak jo, počkej, já si dám na sebe věci, jaká, počkej, jo, si tady udělám asi spam point a rovnou si dám kill, protože z nějakého určitého důvodu mám strašně málo hápek, že ano. No,
vůbec jsme tady, že jo, neměli nic, ne, stejně nebylo. Počkat, takže teda co vezmu? No, já taky, co vezmu na Martina? Možná bych mohl na něj hodit tohleto, vůbec třeba nevím, k čemu bude tohleto. A ještě tady mám tohleto. Jo, bude sranda. Takže já si vezmu tohle. Na začátek, jako aby se neřeklo. Já taky. A... zkusím tohle, jo. OK. Ne! Co to je? Normální tědíčko, OK. Pěkný, no. Tak ale, jo. Sušinky. Nice, OK. proč dáváš furt tědíčka, jak creeper? Boha. Proč zabíjíš chudáky? Musí tě odpálit! Ah! No hej, pejsek. Nic nevidím. Já taky ne, to je v pohodě. Počkej, takže musíme poslechu, jo? Počkej, Martin bude někde tady, podle mě. Jo, je tady! Ne, ahoj! Počkej, já tě zabil a ty zabil mě. Jo. Protože ty máš nějakou tu podělanou helmu, která evidentně prostě dává na každýho na hit. Že máš na tom nějakých thorns 3 miliony, určitě, já se vsadím. Jo, jenom Thorns 3000. To si dělá ze mě legraci, ne? Dobře. A teď jsem tě nezabil. OK. To je legit prostě, no. Jo, no. To je fakt legit, paráda. To je něco pro Martina. Jo, počkej, abych mohl odpálit ještě ty villager. Ahoj. Tu bys mohl, ale... Dobře, tak ani beacon ti nic neudělá, udělat něco tohle? Hej, počkej. Jo, tak já jsem si myslel, že mi to nezabije, dobrý, no tak nic, no. Až co takhle dirt? Lucky dirt, můj lucky dirt. Úžasný. Tak nic, no, přišel jsem o celý armor, úžasný. Děkuji ti. Martin tady jde teď momentálně obytovat všechny villagery. A počkej, ještě tady dám jeden stack. Jak se koukni dolů, prosím tě, na toho villager, jak tam běhá v kruhu, jo? Můžeš mi tohoto vysvětlit, jak tam běhají? Můžeš mi to vysvětlit? Naspeedovaný, mentálové? Nefak. Ale už jsem je zasekl. Chudáci. OK, takže ještě předtím, ještě samozřejmě Martin tady zničí, on už to ničí, paráda. Tak doufám, závěr, kolik bude to like a my se vidíme někdy příště v nějakých dalších láky bloků. Zase někdy příště, tak se mějte, zatím. Čus. Ahoj.